Pavle, čekal jsem kanonádu, ale ono to bylo jinak, proč? No tak 0-0, no, musím říct, že soupeř byl trochu jiný, než jsme ho minule viděli v Hodoníně, dostal 7-0. Tady byl takový aktivnější s rychlým přechodem. My jsme tam měli taky nějaké šance, bohužel jsme tu předfinále a hlavně i to finále nebyli jsme takový hladoví a bylo to takové kostrbaté, určitě máme na lepší výkon, na lepší výsledek. Je podržel hodně brankář, hlavně v závěru, bych řekl. Jo, a my jsme předtím tam taky měli dvě břevna hned po sobě, takže a my jsme taky nedali branku, takže 0-0. Zatím bez vítězství, kde vyhrajeme příští týden? Příští týden hrajeme v sobotu v Ranicích, tak doufám, že něco dovezeme z Ranic. Tak budeme držet palce, děkuju. Díky, Pavle. Ahoj. Tome, dva body po dvou zápasech, moc nebo málo? Je to málo, v takových zápasech jako dneska musíme získat určitě tři, hlavně když jsme tady doma, takže je to málo. Co vidíš příčinu toho, že jsme nedali góla? Dneska nám to drhlo v útočné fázi, myslím si, že kdybychom prostě dali první gól ještě v prvním poločase, tak určitě bychom se zvedli a kdybychom si myslím nasázeli víc gólů a prostě bychom hráli svoji hru dneska prostě i přes mnoho šancí jsme prostě ten gól nedali a bohužel 0-0 remíza a ten bod musíme brát, ale mrzí nás to. Mohli jsme i prohrát. Mohli jsme, měli tam i dvě břevna se mi zdá po standardce. Štěstí stálo trošku při nás, ale zároveň hlavně nestálo, protože prostě ty góly jsme nedali. Díky moc za tvůj čas a tři body u Nováčka, ne? Snad jo, uvidíme v Ranicích, musíme už udělat tři body. Děkuju. Taky ahoj. Díky, čau.